Lesová sezona, která se poslední měsíce proháněla Luhačovicemi, dostala v úterý 15. února v místní Sokolovně definitivní stopku. Luhačověné tady ve velkém masopustním stylu totiž pochovali basu, což znamená, že další veřejné radovánky se odkládají až na povelikonoční období. Tak letošní rok je už 22. pochovávání basy. Hraje nám tady dvě kapely, Giorgio Zlín a cimbalová muzika Dubina z Kroměříže, které se střídají, takže ten sál je pořád plný hudby. Návštěvníci se zrekrutují jak z Luhačovianů, tak i převážná většina z hostů, kteří přijeli se na pobyt do Luhačovic, a ti jsou vždycky zvědaví, co pan biskup s panem farářem a doprovodem vždycky na závěr toho fašanku, jaké moudra nám sdělí, a myslím si, že lidi se na to těší. Toto rozloučení se ale rozhodně nekoná v nijak truchlivém duchu. Na cestu basičce a také k tanci a zpěvu místním zahrála cymbálová muzika Dubina, která mnohým přítomným roztančila nohy a rozezněla hlasivky. Našli se i tací, které tak svrběly prsty, že i na housle zahráli. V patře Sokolovny se ale chystal hlavní bod programu, smuteční průvod a samotný pohřeb basenky. Mezi smutečními hosty nechyběly sestry v akci ani stylově oblečení migranti. Pak už jen poslední úpravy, decánko nažal, zapálit kadidlo a 10 truchlit. Smuteční proslov se nikdy neobejde bez kuplet, které si utahují z politického dění a ze života v Luhačovicích. Šestým čápom v Česku svítá velká naděje, v Čilplej budu stavěn jízda podle Andrej. A tak o to v půj asi amen, no a v Čilplej se bude jmenovat Přípramen. Basičko milá, ať si klidně otovka, teče dál vesele, snad si s ním nebudu tenisti chladit svoje zapařené prdele. A než se vše ponořilo do klidu a půstu, stačila ještě kapela Giorgio roztančit parket několika vypalovačkami. Já tě prosím, pojď se mnou, nezvíkej, že to láska není, nezvíkej.